Pontal film uvádí Lukáše Pecha, komedii Miloše Macourka a Václava Vrtíčka Létající česmír. Napsal Miloš Macourek, režie Václav Vrtíček. Tak tohle je řeka Doubravka. Sem se chodívá koupat česmír Trnka se svou partou. Dejte mi něco k jídlu, já chci večeře! Ví, co s nima, aby byli pro všechny lidi. Přísaháme. Otakárku! Otylko! Otylko, pojď se podívat! Já se jmenuji Ota a jsem tramvaják. Vždycky, když někdo vyjíval tramvaj... Ale co teď? Já bych viděla. Položím blešáky na lopatky. No, to je výborný nápad. Myslíš si, že po tom všem máme ještě nějakou naději? Že váháš! Blešáci jsou jenom tři a nás je pět! Celém království nezůstane nic, o co by se mohla Růženka pít. Jediný trn. Které by mohly přinést celému lidstvu mnoho radosti, zdraví. Taťka Lovka. Dva. Náš příběh skončil, nezbývá, než se rozloučit. S městečkem, s řekou, i s Čestmírem a jeho přáteli, kterým nakonec přece jenom zbyla aspoň ta létací květina. Ale i kdyby ji neměli, moc by jim to nevadilo. Byli by pány mnoha jiných divů a zázraků, které děti dokážou a které jsou nám, dospělým, nedostupné. Nám je ze scénář Miloš Macourek. Hrají Lukáš Bech, Žilita Pustějová, Antoní Kala, Josef Sová, Petr Nářní, Iva Jendžilová, Vladimír Menšík, Zerola, Franč Filský, Josef Somr, Jiří Lábus, Václav Postránecký, Jmena Stašová, Ladislav Županic, Pavel Zepníček a další. Hudba Karel Svoboda. Česmír, léta tam a zpět, já ho podezřívám, že zná jiný svět.
Emil Sirotek, režisér Saborníček, vyrobil Bonton Film a Česká televize 1983.